Když lidi spojuje společná myšlenka, stává se hraniční závora jen rekvizitou. Touha po míru je bez hranic. Mír nepotřebuje pas ani vízum. Na hraničnú rampu vo Vyšnom Nemeckom akoby sa priniesla nedočkavosť čakajúcich a zvedavosť prichádzajúcich. Prudce gradovala a my sme mohli privítať účastníky pochodu míru 82. Pochod sa začal 13. júla v Štokholme a smeroval cez Sovietský zväz, slovenské mestá Košice, Banskú Bystricu, Nitru, Bratislavu až do Viedne. Vážení přátelé, účastníci mírového pochodu 82, srdečně vás vítám na půdě Československé socialistické republiky. Vítáme vás jako posly míru, přátelství a dorozumění mezi národy, kteří přišli z různých evropských zemí, z Afriky, Asie, Severní a Jižní Ameriky. Stovky květů a věnců, které položili účastníci pochodu v Sovětském svazu a na Slovensku k pomníkům sovětských vojáků, neměli nic společného se zdvořilým gestem vůči hostitelům. Vždyť to byl právě Sovětský svaz, který dal jiným národům to nejdražší, co národ má, vlastní životy. A pokrokoví ľudia celého sveta si stále viac uvedomujú, kto pred 40 rokmi priniesol ľudstvu pochodeň slobody a mieru a kto ju i dnes drží nad hlavami najvyššie. Hlavním motivem mého příchodu do socialistických zemí byla touha na vlastní oči poznat smýšlení vašich lidí bojujících za mír. Pro Američana je nejtěžší vidět, že sovětští lidé právě tak jako lidé v ostatních socialistických zemích chtějí mír. Že skutečně chtějí mír. A socialistická vláda je s lidmi, ne proti ním. That they really want peace and that the socialist government is with the people, it's not being forced. Tak, ako si rozumejú hudobníci z rôznych krajín, lebo ich spája spoločná reč hudby, hoci každý hovorí iným jazykom, tak si po celý čas rozumeli účastníci pochodu s našimi ľuďmi, ktorí lemovali ulice tisíckami mávajúcich rúk. Spojovali je nejkřehčí nástroje lidského citu, srdce. Spojovala je nejkrásnejší reč, řeč míru. Les mouvements de paix et d'amitié de Belgique apportent leurs salutations fraternelles et amicales aux organisations et organisateurs de paix et au peuple tchécoslovaque. Pochody našimi mestami a spoločné mítingy pôsobili doslova ako veľký, dokonale zohraný orchester, ktorý nepotrebuje noty. Notami, ktoré potrebovali stovky linek a nástroje zároveň, byli řady lidských tváří provolávající my chceme mír. Dirigentom bola tá najzákladnejšia túžba človeka, túžba žiť. A spoločná píseň života spívaná unizono téměř celým lidstvem musí přehlušit kakofonii kovových ptáků, kterým strýček Sam zavěsil pod křídla ampulky s přesně nadávkovaným přídělem smrti. Bez této věry by se takmer 200 lidí nevydalo na trať dlouhou tisíce kilometrů, aby křídlám bombardérů čelili belostnými křídlami holubice míru. Chutí mier. A práve v takýchto veselých chvíľach človeku najviac zarezonuje smútok nad tým, že na našej malej krásnej planéte skoro každý mesiac pribúdajú nové a nové nádory vojnového besnenia. V
Dnes nemá nikdo právo čekat za staženou roletou, co se stane. Mír je věcí každého člověka. Ve jménu těch, kteří bojovali za to, aby se už nikdy nebojovalo a kterým jsme postavili tento krásný památník, jsme povinni mír uchránit. Jsem reprezentantkou mírového pochodu do Vídně a idem z Helsing. Spolu s dalšími mladými fínskými lidmi jsem aktivní členkou tohto pochodu. Snažíme se zo všech síl, aby se zabránilo možné katastrofe nukleární vojny. Ne, déšť nezahnal Nitrančany do podloubí. Vždyť to byl déšť vyťukávající na střechy deštníků Morzeovku míru. Aby raz Morzeovky celého světa nemuseli vyťukávat SOS. Já znaju, že... Vím, že války přinášejí velké materiální škody a lidem mnoho utrpení. Proto ani jeden člověk, který chce skutečný mír, nemůže stát stranou. Toto přesvědčení přivedlo i mne do mírového pochodu. Proto i já jdu do Vídně. Americký letec, který zhodil bombu na Hirošimu, neskôr zošalel. Nešílejí dnes ti, co se ve Spojených státech opájejí vizí mnohonásobně hroznějších apokalyps? S týmto otáznikom v mysliach a s dážníkmi nad hlavou prišlo podporiť pochod mieru tisíce bratislavčanov. Preto aj v mene občanov nášho mesta prehlasujeme, že sa stotožňujeme s myšlienkami vášho pochodu. Slovom i činom vyhlasujeme rozhodné nie jadrovým zbraniam v Európe, na západe i na východe, nie jadrovým zbraniam všade na svete. Žiadame ozbrojenie a mier. Já si myslím, že je zcela přirozené, že ženy se angažují v boji za mír, protože mám pocit, že jako dárkyně života mají a pociťují velkou zodpovědnost za jeho kontinuitu. Tato touha věříme, že zvítězí a že všechny ženy, které o to usilují, sjednotí. Máme úprimnú radosť z toho, že sme, že Národný front s našim mierovým hnutím bol poverený organizovaním takej veľkolepej akcie, akým bol pochod mieru 1982. Utvorili sme dobré podmienky pre účastníkov 23 krajín sveta, ktorí sa na svojej ceste po Európe mohli na svoje oči presvedčiť, že pre československý ľud nie je nič dôležitejšie ako mier. Tragédie atomového výbuchu, který neměl obdobu v dějinách lidstva, byla lekcí pro celou lidskou rasu. Lidstvo stojí tváří v tvář volbě. Přežijeme nebo se zničíme. Společně se všemi, kteří s námi žijí v této nebezpečné době, nesmíme připustit opakování Hirošimy a Nagasaki. Tí, ktorí sa v deň výročia Hirošimy zišli vo Viedni, kde pochod mieru vyvrcholil, pochopili. Že mír má tisíc podob, vúní a chutí. Že ano, človíčku? Vojna iba jednu. A té musíme zabrániť.